Ivan Vyskočil je naším hostem. Ahoj, Ivane. Ahoj, Xavere. Ahoj. Rád tě vidím po čase. Já tě taky rád vidím. A, zajímám... A rád tě vidím, že ještě tady jsi. Zajímá mě na úvod tvoje cesta na Ukrajinu autobusem, protože jsem to sledoval zpovzdálí. Pravda, pokroková média se tomu vyhla, moc informací nikde nebylo. Ale co tě to popadlo? Mně nepopadlo nic. Já jaksi mám pořád názory naprosto stejný, ale mám taky názory toho, že nejvíc takovýma věcma trpějí obyčejnský ubohý lidi, obyčejný lidi, jako seš ty, já, a zejména pak matky s dětma. Válkou. Ano, válkou. A to je jedno, jestli se to bombardování nazývá zločinný nebo humanitární. Obojí je stejně blbý, špatný a hnusný. A proto jsme tam, protože teda můj syn tam posílal autobusy několik, já jsem tam byl dvakrát celkem, tak jsem se samozřejmě přidal, no a jel jsem tam a jak ty víš, já teda jako s tou imigrací vůbec nesouhlasím, ale my jsme nevezli takový ty chlapce v adidaskách s iPhonem u ucha, ne. To byly samý mámy s dětma. Opravdu mámy s dětma. No a jak to vzniklo, že ty se s tom angažoval? Ty máš řidičské oprávnění na autobus? Já mám řidičské oprávnění na autobus. Už teda jako jsem svůj profesní průkaz, už jsem neobnovoval, protože jsem starý pes, a takže už bych neměl vozit lidi, no ale jel jsem tam v podstatě jako záložní a jako na pomoc a tak. A cestou tam jsme se střídali v řízení, no. Byli jsme tam tři, ale hrdinové byli hlavně ty řidiči, kteří byli 630 hodin za volantem, že? Jaké z toho máš zážitky z té návštěvy Ukrajiny? Já jsem nebyl na Ukrajině. My jsme stáli 500 metrů od hranice a zážitky mám z toho velice rozporuplný, protože o tom, když jsme viděli ty matky, co nesou ty děti na rukách, tak o tom nemůžu mluvit, já bych měl knedlík v krku, takže to moc nejde. Ale udivují mě takové ty věci, že prostě nám to tady líčejí tak jako, že ta Ukrajina je čistá jako sklíčko a už jenom v tom, že tam nechají ty ukrajinský orgány, tam ty holky stát, oni chodí, oni nosí děti na ruce, oni nemají snad kočárky, nebo jim jestli si je berou, to nevím. No ale oni je tam nechávají stát proto, jak jsem se dozvěděl, že chtějí úplatek. V takovéhle situaci, no ty ukrajinský celníci. Což je teda strašný. To je strašný. A to vidí, že ta země není v pořádku. Tak jsou to bývalý země Sovětského svazu. Ale Ivane, ještě mi řekni, jak to vlastně probíhá? Vy tam přijedete autobusem velikým, jak jsem teda slyšel. Dvěma autobusy. Jste kousek od hranic a musíte se spojit tam s nějakým úředníkem nebo... Ne. To zase tohle nebylo na nás, to organizoval Středočeský kraj, paní hejtmanka. A oni už měli domluvený ty volnický Čechy z Žitomíru, který už tam čekali za tou hranicí a prostě jenom čekali na to, až teda my dojedeme, aby se tam přesunuli. Ovšem my jsme přijeli v 4:30 ráno a odjížděli jsme ve 2, že? Protože jsme čekali, než oni je tam všechny propustěj. A byli jsme, původně jsme jeli na Černá nad Tisou nebo Pričope, to je jedno, jak tomu říkáš, ale tam je jenom přechod pro chodce a vlakovej. Tak oni nás ze Středočeského kraje dirigovali do Maďarska, což jsme teda 60 kilometrů objížděli takovou jako, a pak už jsme se ti dostali tam, kde nebyly silnice. Takže dva autobusy, obrovský a poměrně luxusní, se jeli po poli, pak po lesní cestě, která končila Přívozem. Teďko ty chlapi couvali těma autobusama v ty noci na té lesní cestě. Jenom jsme si trošku dělali srandu z toho, jak ten Maďar přijde večer do ty hospody a říká, chlapi, v noci jsem měl na mým poli dva autobusy. No to jsi musel být ale ožralej, ne, čestný slovo, dva autobusy na mým poli, prostě. No pak jsme teda nějak to, oni nás ještě ze Středočeského kraje nás nějak dirigovali, no ovšem
V Praze je to vidět jinak, než ty silnice tam. No nakonec jsme se dostali na místo určení. No a tam jsme čekali, až teda oni přejdou. A tam jako nikde nic, nikde nikdo, žádný Maďarsku, úplný klid, tam jsme stáli na silnici, čůrali kolem autobusu, protože tam samozřejmě nic není, že jo. No, čekali jsme, až dojdou, no pak přišli, ty lidi byli unavený. No, měli jsme pro ně všechno, ještě jsme tam samozřejmě vezli nějakou humanitární pomoc, kterou jsme tam vyložili, tam byli nějaký Češi, kteří teda tam byli nadirigovaní, zřejmě od ministerstva vnitra byli, protože nechtěli, aby jsme je fotili. Ne, nás nesmíte fotit. A ty to někam teda, tu humanitární pomoc převezli někam, kde si ji převezmou, protože tam nebylo nic, tam byla silnice a někde v dálce obchod nějaký. Měl jsi šanci mluvit s těmi lidmi v autobuse, které jste vezli? No, samozřejmě, že jako jsme s nima mluvili, protože já celkem rusky ještě dobře umím, ale oni byli, ty lidi, strašně unavený. Jako já jsem se jich nevyptával, co a jak a kde byli a kde nebyli. Jenom jsme se právě dozvěděli, že jako vlastně největší problémy jim dělali ty ukrajinský celníci, který tam stáli, to se... Za hodinu se ta fronta, kde oni stáli, posunula o 10 metrů. No proto jsme tam čekali tak dlouho. Že? Po druhý, ta druhá cesta, to jsme byli na Slovensku, to byl ten obrovský autobus, tohle byli dva. A to už jako nějaká zase organizace naše je už měla shromážděný na té slovenské straně. A jenom jsme je teda naložili a zase, no ty lidi byli strašně unavený, ospalí, děti hned spali, no ale to víš, jako, ono tě to veme za srdce, když vidíš, jak to mám, ale se skřítka, který tak jako vůbec neví, o čem to je, že jo. To je smutný, no. To věděli, smutný. Ivane, ti lidé z Ukrajiny, kam je vezete? Ano, tak ty první, ty se jako vyptávali, jako kam jedou, kde budou. No a tady jim Středočeský kraj zaplatil nějaký hotel těm prvním, tak ty jsme vykládali tady na IP Pavlova. A ta druhá cesta, tak to jedni vystupovali na té Moravě, ale to byla jenom nějaká rodina, pak nějaký jeli do Liberce, zase do libereckého kraje, jako většina toho autobusu, a nějaký vystoupili tady, že na ně někdo čeká. No, a on na ně nikdo nečekal, na jedny teda čekal, a pak tam byla rodina, taková dvě ženský s třema dětma, který teda byli už takový zrostlejší o 9-10 let, a ty nečekal nikdo, tak jim Jakub zaplatil hotel. A pardon, Jakub je... Jakub je můj syn. Je tvůj syn. A tak jim zaplatil hotel na dvě noci, no a pak se na ně šel podívat, no a on furt nikdo nepřijel, tak je někam umístil do nějakého jejich služebního bytu, kde teda jsou asi dosud. A moje byli hrozně vděční, no. Ty jsi říkal, že část z nich byli takzvaní volinští Češi. To byla ta první část, no. A to jsou lidi, kteří mluví česky? Ne, pak už vůbec ne. Ani nikdo ne. Třeba z těch seniorů nebo z té starší generace? No tam ani nebyli, to byly takový ty matky s dětma opravdu kolem 40. Zpátky, když jsme jeli tu druhou cestu, tak bylo dojemný, tu jsme měli i dva psy a jednu kočičku. Jo, takhle. Kočičku tam držela paní. No. No a takže ty cesty zatím máš za sebou dvě a chystáš si ještě na nějakou? Nebo? No tak já už jsem pak nemohl jet, já už jsem se chystal na tu operaci s očima. Jo, ty jsi byl na operaci s očima. Takže ty máš takzvaně odpracováno. Já mám odpracováno a řekl bych, že jsem to udělal rád prostě, no, protože těm lidem je potřeba pomoct. To jo, rozumím, to chápu. Hrozí potravinová chudoba. Zdeněk Troška a Ivan Vyskočil a další vyzývají vládu. No, ale to už vyzýváme strašně dlouho. No. To vyzýváme opravdu. Teď to tak vybublalo znovu. No, teď to vybublalo, ale my už jako vyzýváme dlouho. My už jsme, ještě když byla Babišova vláda, tak jsme psali, že prostě ta potravinová nesoběstačnost je strašný nebezpečí pro ten stát. Najednou si jako na to vzpomněli, jo, že by teda... Ano, ale tam je jiný problém,
Já to řeknu strašně stručně. Mm-hmm. Tahle ta vláda, jako přesto, že má takovýhle problémy, tak hlavně řeší, jak zničit Babiše. Jo? Takže dělají všecko pro to. To už je vyřešený, ne? Ne, to není vyřešený. To, oni prostě postupují i dál, takže vlastně začnou podporovat jenom soukromé malé zemědělce, těm se dostávají dotace, a ty velký podniky, ty skrouhnou, jo? Což je třeba Agrofert, ale což je třeba i podnik Zdeňka Jandejska, což je bývalý agrární komory a tak. No a ty o tom mluvějí v číslech, a to jsou čísla skutečně strašný, jak prostě klesnula živočišná výroba, stavy prasat, stavy skotu. Tím samozřejmě nejde do půdy hnojivo, tím chcípá hmyz, tím chcípají ptáci. To všecko se vším takhle souvisí, a to už dlouho prostě bijou v tomhle tom na poplach. A proč ne ty soukromí zemědělce? Protože samozřejmě někdo něco dělá, ale oni se neptají, co dělají, co produkují. No a tomu zemědělci, když mu dávají 20 tisíc na hektar, tak jemu stačí, že poseká trávu. Víš? Máš 20 tisíc hektarů, tak sedíš doma, dostaneš 20 tisíc, klid, posekáš trávu, ale samozřejmě třeba, že by si choval vepře, že by si choval krávy, to je strašně nákladný, to nedělaj. To nedělaj, to prostě dělaj. Ale já jsem byl 2 roky, je to ve Francii, byli jsme v Provence, no samozřejmě, že to všechno dělají velký podniky, družstva. Když jsem točil plavení hříbat, víš, tak samozřejmě jsem měl ještě takový ty jako ty nepříjemný, jako co se dělo při kolektivizaci a tak, když jsme o tom všichni věděli, nebylo to nic hezkýho. No ale tam jsem se ptal, jsme točili, že jo, tam v té vinařské oblasti, a tam jsem se ptal těch tetiček a strejčků, a říkal, no a chtěli byste zase zpátky svoje hospodářství? Ani za nic, ne, teď už na všecko máme mašiny, teď prostě se to dělá, to se dělá už úplně jinak, prostě ta velkovýroba. Tomu rozumím, jenom čemu úplně nerozumím, ty zemědělci mají několik svých profesních komor a tak, organizací. Nechápu, proč to leží na bedrech Ivana Vyskočila a Zdeňka Trošky. No, protože jsme tam dohromady, jsme se tak jako vlastně víceméně náhodou jsem se seznámil s Honzou Velebou. Honza Veleba je bejvalej předseda agrární komory, senátor, že jo. No a tak nás tak začali nějak do té problematiky zatahovat, a samozřejmě čím dál tím víc lidí se na to nabaluje, kteří jsou právě ze zemědělství. A já, kluk ze Žižkova, který znám akorát pěkně vydlážděný ulice, že jo, tak najednou jsem na to začal koukat úplně jinak, ale zas jako jinak. No tak já nejsem, víš, jak říkal jeden můj starý pan kolega, říkal, herec, který je před 10. hodinou na ulici, má být zastřelen. Tak já nejsem z těchto herců, já rád vyrážím do přírody, na chalupě v Orlických horách jsem vyrůstal jako každý prázdniny, že jo, tak jako já k tomu poměr mám, já vím, jak vypadá kráva, prase a slepice. No a kam až to půjde? Zatím je to výzva, klub 2000... Klub 2019, je tam třeba Honza Bauer, spisovatel, to nejsou jenom zemědělci a tak. A samozřejmě jsme to podepsali, protože oni si myslí, že naše zvučnější jména, než jejich třeba něco zmůžou. Já se obávám, že ne, ale... Ale třeba nějaká demonstrace nebo nepokoj nějaký? Já si myslím, že oni ty demonstrace přijdou, protože až najednou zjistějí, že tady není tohle a není tohle, tak ono to přijde samo. Ale my bychom rádi říkali, dělejte s tím něco, než přijdou ty demonstrace. Ale víš, třeba oni už, my jsme dělali už předtím a vlastně prosadila ta
že jako budou těch 54% v řetězcích českých potravin, což by ohromně těm zemědělcům a najednou prostě, že budou dražší. Vůbec to není pravda, nebudou dražší. Prosím tě, jak můžou být dražší, když vepřový se vozí ze Španělska? To už samo o sobě se prodraží. A Green Deal vůbec, ten musí trpět jak zvíře, že jo. Že všecko nákladňáky, ale tehdy jako proto bylo ano, tehdy proto samozřejmě opozice byla proti, ty proti. Najednou ano od toho cuklo, což tedy panu Babišovi velmi zazlívám. A zůstali u toho jenom komunisti a SPD, kteří to podporovali. Ale to už byla cesta, jak třeba to zemědělství zvyhnout. No, protože když něco pěstuješ a nemáš na to odbyt, no tak k čemu ti to je, že jo? Ivane, ty jako kumštíř, když se umělec podíváš na to, co se teď v důsledku tedy té války na Ukrajině děje umělcům. Mám teď na mysli třeba zrušení Čajkovského díla v Národním divadle, anebo pravda, to se mi úplně nepodařilo dopátrat, jak to skutečně bylo, ale příběhu Jaromíra Nohavici je plný internet. Ano. Tak co ty o tom soudíš, že vlastně tu ruskou agresi vůči Ukrajině obskáčou někteří umělci, sportovci, ale mnohdy i třeba děti na základní škole s ruským jménem, co jsem už také slyšel. Já si myslím, že to je takový svinstvo, jaký tady vždycky bejvalo. Jaký tady vždycky bejvalo? Ano, bejvalo. Víš, moje maminka mi vykládala, jak se za války vyrojili, já jim říkám, židobijci. To byli židobijci, to byl takový ten, co jako, protože maminka nesměla třeba jezdit tramvají, že jo, se žlutou hvězdou, tak ji chytila, vyrazili z tramvaje, prostě jako, prostě, aby ukázal, jak je loajální tenhle. No a přesně po květnu 45, to zas byli největší Němcobijci. Jo, to jsou tyhle ty lidi. No a tyhle ty lidi jsou dneska úplně stejný. Já jsem se přihlásil na ekonomickou školu na univerzitu třetího věku, aby mě ta hlava tak nespala. A koukám, jak tam přijela studentka auto Rus značku a má přes celou haubnu ukrajinskou vlajku, na zrcátkách ukrajinskou vlajku. Já jsem si říkal, chudinka holka, jak jí doma táta říká, prosím tě, dej si tam tu ukrajinskou vlajku, než ti propíchají gumy a někdo ti dá přes hubu. To je prostě tak něco špatného a hnusného. A Nohavicu, no jo, no jistě, no ty, co nic neumějí, tak jako ho kritizujou a nevím, proč by, krásně to řekl pan Klaus, jako to je nesmysl prostě, proč by měl vracet něco. Ale víš co, já podezírám, já už jsem slyšel jednoho novinářského šmoka, který řekl, jak mohou hrát písničku Kaťuša, která opěvuje tu strašlivou zbraň na ničení lidí, Kaťuše Stalinovy varhany. A vůbec, jak si nepochopil, že to je písnička jistý česky Kateřiny, neboli Kaťuši, která jí zpívá svýmu klukovi. Tak jak může novinář říct takovouhle kravinu? Jsem říkal, jestli oni si nemyslí, že když dostal ten Puškinův řád, takže Puškin je od slova puška. Skoro bych je podezíral. No ale samozřejmě, proč by to měl vracet? Ne, je naprosto, prostě je to chlap, který něco umí, který... A víš co, a ono proti tomu, proti těmhle těm kecům taky mluví všecko to, že on řekne, že je koncert a ten je během 10 minut vyprodaný. No tak asi lidi si tohle nemyslí. Puškinova cena je jenom část toho příběhu. Co si myslíš o lidech, bylo to tuším někde na Jižní Moravě, kdy šéf kulturního domu na doporučení rady nebo zastupitelstva, možná starosty toho města Jarku Nohavicovi ten koncert zrušil? No, je to stejná prasárna, jako se dělá dřív. No teď s tím umíme, máme zkušenosti, tam jsme nesměli. A to jenom proto, já nevím, že v revizorovi říká hejtman, já vás dám odlifrovat rovnou na Sibiř a poštměstu říká, vy věčně s tou Sibiří, no šup, a už to muselo jít. Nevinný slova prostě, nebo takhle. To
No, je to smutný, že se to v téhle době vrací. Já bych řekl, já jsem teď čet pana Paroubka a ten řekl krásnou věc, jak paní Pekary Adamová vyzývá, že svoboda je to nejcennější. A on jí na to říká, tak obnovte svobodu slova. Protože že jo, ty vypnutý weby, no to mluví za všechno. To prostě to je, se vrací nám cenzura, nebo to přece proti něčemu. Za prvé teda dezinformační weby, tak to byly ty první zprávy, jako jo. Ale tam psal pan Klaus, tam psal Bašta, tam psal Kobza, prostě sami chytrý lidi. A měli tam chytrý články, a to nejsou články, které jakoby někoho dezinformovali. To jsou takové objektivní informace. Bašta byl několik let na Ukrajině a v Rusku velvyslanec, že jo, a tak dále. A proč by, jako, jak je definován dezinformace vlastně? Jako, není ta dezinformace, a navíc to zrušil, vypnul jim to nějaký klub zahradníků, nebo co to je, o tom nikdy nikdo nic neslyšel. To se přece nemůže, to by mohli vypnout Českou televizi taky. Myslíš, že to dojde tak daleko, že tady bude nějaká utajená nebo zahraniční vysílačka, kterou si lidé budou pokoutně za závěsem zataženým večer, tak jak to bývalo, když naše babička poslouchala Hlas Ameriky. Ano. A byli jsme instruováni, že o tom nesmíme nikde mluvit. A když někdo zazvonil, tak to hned přeladila na Hvězdu. A jo, tak. No a za protektorátu nemlich to samý. Byl kroužek, kdo poslouchá zahraniční hlas, bude zastřelen, že ono konečně... Ono to k tomu směřuje. No ano, ono to k tomu směřuje. Když si ven, co vydal ten Igor Stříž, to je, jak když to opsal z protektorátu. Za schvalování ruské agrese, to je jako za schvalování atentátu na Heydricha, bude zastřelen i s celou rodinou. Tak zatím nedopsal tu druhou část, jo? Ale už jenom to, že teda jako za schvalování bude potrestána, tak jako to je prostě svoboda slova, buď je, nebo není. A samozřejmě já můžu s tím, když ty řekneš, že to je úžasný, jak já s tím můžu nesouhlasit, řeknu ti, úžasný to není. Já si myslím, že žádná válka úžasná není, protože nás on to neřekl, aby ho hned Igor Stříž nesejmul. Ale prostě já s tebou můžu o tom polemizovat, ale já si samozřejmě, ono se to dneska neříká, ale humanitární bombardování bylo úplně stejné svinstvo. Ale nikdo neběhal se srbskýma vlajkama po Václaváku. Nikdo. Ani tam Holubová neplakala. Až teď? A co se teda tady děje, jako jak tady lítají s těma ukrajinskýma vlajkama? Já jsem teď byl na operaci v Německu. Nic. Jeli jsme přes celý Maďarsko, protože my jsme zabloudili, takže jsme projeli i Budapešť. Viděli jsme krásný ten most a starý město a to. Nikde žádný ukrajinský vlajky. Přes Slovensko, na Slovensku taky ne. To jenom my takhle blbneme. Já nevím, proč my vždycky musíme být ze všech ty nej. Akorát vždycky vyměníme ty prdele, do který se leze, jo. Já bych řekl s dovolením jenom, že toto nemám nikomu za zlé, když si přidělá v angličku, nebo když projeví nějaký názor. Na závěr řeknu, že my se pokusíme vést debatu tady v XTV s každým, tak jak tomu bylo doposud. Ano, to je správný. Byť se to spoustě lidí nelíbí. A pro tebe mám novinku. Na to se podívej doma, říkám to vlastně převážně divákům, www.xradio.cz, protože v květnu bychom chtěli spustit Radio Xaver a tam to bude taky tak. Jsem rád, že jsi přišel, Ivane. Já jsem strašně rád, že jsi mě pozval, jsem rád, že to můžu říct a doufám, že svoboda slova aspoň je taková, že neodejdu odsud v klepetech. Doufám, že tak daleko to není a uděláme všechno pro to, abychom tu štangli, jak se říká, udrželi. Ahoj. Ahoj. Naším hostem byl Ivan Vyskočil.